Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. A teď budu natáčet hackery. Doufám, že se mi to povede, že neumřu. Mám docela dobré věci. Tak uvidíme. Dobrý. Takže jdem zkusit někoho najít. Málem jsem umřel, protože mě málem jeden hacker zabil. Zbyly mi 4 HPčka. Počkej, si musím vyprázdnit inventář, abych... To je, co jsem získal z jednoho člověka. Jsem ho zabil. Tady vidíte za 24 levelů. Feraspect 1, Sharpness 3. To jde. Náhodou. A když tak... Kdyby se mi povedlo, tak bych zkusil někoho přidat do hovoru. Ale nic neslibuju. A teď jdem trošku zkusit někoho killnout. Protože... Kdybych chtělo nějaký levely, mám 11, já se enchantnu za 24 bodky. Tady nic, tady nikdo není. Zkusím někoho zabít. Iron by mohl někdo být. Ale trošku se mi to seká, to je nahráváním. To nevadí. Kámo. Jo, tak ten týpek má pěknou killauru. Myslím, že? Jo. Tak jo, super. Krásných 21 levelů. Ještě 3 levely a je to v pohodě. Tam nejdu. Nechci přijít o tohle super věc. Anti-sharp. Tak kde jste vy chujáci? Ne, já si enchantnu luk. Ano, přesně tak, enchantnu si luk. Ty kráso. Jo, je dead. Jonaši. Sakra. Tamhle se týpek s lukem, bacha. Jo, 24 levelů, takže já to backnu. Jdu do basky, enchantnu si luk. A já nevím, jestli to mám střihnout. Uvidíme. Se rozhodnu, jestli to střihnu. Tady. A bude to trošku prostříhaný video, protože můžu nahrávat sotva 15 minut, myslím, že. Takže nevím. Uvidíme. Ale 100% to nebude hodinový video, protože já jsem začal natáčet ve fázi 3, takže jsem se rozhodoval, jestli mám začít točit nebo ne, a potom jsem se rozhodl, že začnu točit, ale to už byla fáze 3. Já se omlouvám. Točím to 6. Takže kdyby se něco nepokazilo, tak by to mělo být 7. na YouTube. Nahraný. Já už mám dokonce 5 stringů, to je super. Takže uvidíme. Doufejme, že nám padne něco dobrého. Trošku se to seká ten server, protože tady vidíte plno lidí. Takže teďka se nažeru. Tam mám nějaké iron do zásoby, už ne. Tak, čekejte, luk, co dělám? Co dělá takto? Že ano. Ne, to ne, takto ano. Jdem se enchantnout. A ten Sharpness 3 far 1 mě docela potěšil. Za 24 levelů. Jo, ty lagy nejsou mým počítačem. To je serverem. Abyste si potom neříkali, tvoje má úplně napíp počítač. Ne, to není počítačem, to je serverem.
Tak uvidíme co? Unbreaking, no to jde, Power 3, jo, to jde. Tak jo, uvidíme. Já nevím, proč říkám furt to uvidíme. Jo, no, těch šipů teda nemám moc, ale. Tak to udělám nějaký ještě. Šípy. Máme 18 šípů, to není moc. Ale nějak to snad přežijem. Když tak já jsem duch 003. D0H333. Jsem tady VIP, jsem si koupil, že jo? Ne, no, já koupil, no. Takže zkusím ještě někoho zkusit killnout. Já nevím, jestli mám do středu a riskovat, že přijdou tyhle ty věci. Ale nevím, fakt nevím. Já to zkusím, já se tam zkusím nějak vplížit a někoho tam killnout zezadu, nebo někoho shotnout. Když tak umřem, no. Když tak umřem, no. To ne. Buď bude na videu, kdo mě zabil a bude, buď to bude hacker nebo ne. Buď to bude hacker, nebo člověk bez hacku. A bude to velký skiller, ale ten týpek to teda moc není. No možná je, ale já mám lag. Dost velký lag. Dost velký lagy to mám teď. Ty krásně mě dobře shotnul, viděli jste to? Kámo, jsi dead, hochu, jsi dead, hochu. Ty krásně má taky fire. Breaking bych nechtěl, hochu. Oh, kámo, full iron enchant. Ne. No, tak jsem, OK, tak jsem umřel asi. Tak vidíte, kurňa. No ještě tohle k tomu. No tak já jsem dead, já jsem umřel. Prosím vás, vidíte toto? Jsem umřel. Jsem umřel. Těma to vypípnu s kurvenýma lagama. Tady jsem flareán, ty vole. A máme sharpness střela, nemáme fire aspect. A nemáme... No! Děláš si země! No štěstí, vole. Ty vole. Já jsem to schvál, ty vole. A uděláme si strančky. Já jdu těžit goldy. Já jdu na goldy. Já udělám strančky. A kdyby se mi to nelagovalo, tak by umřel, že ano, ale ono ne, ale to tam musí lagovat jako svině, že ano. Tak jedu, že jo, tyjo. 75 FPS, ale tyjo. Když se toho do dele nelagovalo, tak jako v pohodě, ale se to bohužel lagovalo. Tento bohužel hacker nebyl. Ale doufejme, že mi to tam dá, tohleto video. Protože nevím, jestli můžu natáčet jenom 15 minut. A já jsem v klidu náhodou, když mám tu sharpness 3 ještě, že, takže v pohodě zatím. A nemá ten fire aspect, no. To je štvé, no. Ale to nějak vydržíme. Prčic. Kámo, ani na to nemysli. Kámo, ani na to nemysli. Pojď sem, kde seš, ty chuju? Shit. Jo, hochu, tak tady vidíte hackera, ano. Tak, hacker a je dead. Máš ban. Si na videu.
krása, mě to nebaví moc točit sám, ale doufám, že mě nějak začne bavit, protože já natáčím jako poprvé, se dá říct. Já už mám 2 videa natočený, ale jsou strašně krátký, jsou, že prostě natočím hackera hotovo, tak 3 hackery třeba. Takže doufám, že aspoň 2 lidi nebo 3 lidi prostě si na to video kouknou, na nějaký video prostě ode mě. To budu hrozně rád. Já vím, že prostě nebudu oblíbený youtuber, že já ani youtuber nejsem, že ano, já prostě jsem si řekl, že to zkusím. Neočekávám žádný úspěch. Takže ty krása. Až bude fáze 5, tak asi já nevím, co udělám. Jo. Si mi děláte rdel, že jo? Já měl u sebe všechno iron, tak dám vypálovat. Iron. Nějaký melouny si vezmu, nějaký styky si vezmu. Takže, co bych udělal? Nevím. Takže teď udělám střih. A až se bude něco dít, tak to zase zapnu. Zatím čau. Tak, jsem tu zpátky, sice nic divného se nestalo, ale prej, že nás útočí Blučka. Psali to do chatu, takže nevím, ale Blučka jdou hlavně dolů a to mě uklidňuje. To mě hlavně pozbuzuje, že jsem prostě a teď je tady Yellow. A teď nevím, jestli mám jít na něj, protože jestli to je hacker, přijdu o 19 levelů a o 36 zlata. Takže nevím. Jestli to bude hacker, tak dostane, doufám, ban. OK, tak to asi umřu, ale můžeme to zkusit. Zkoušku nic nedám. Ty krásou jsou lagy jako svině. Pojď! Jo, je dead! Hochu, tak to jsem dobře vypnul. Dobře, kámo. Kámo, Diameč. Jste bez enchantu, ale Brutus, kámo. Ten musel chytit rage, jak svině. Kámo, to chce ještě 2 levely, hochu. To chce ještě 2 levely. Protože mám Diameč. Mám dialbu a jsem Flyron. Pojď, vole, jo, pojď, ty chuju. Kámo. Pro mě to je trošku prostý slovíčka, ale to prostě nedá, to je brutální, chápete to prostě. Já prostě i s lagama prostě někoho zabil, chápete to, s lagama. Bacha, Blue útočí, vidíte to? Prej Blučka útočí, tak já se bojím, OK. Takže mám 24 levelů. Doufejme, že mi padne něco docela něco dobrého. Doufejme. Jo. Tak to vyhodím. Si vezmu, to taky, to asi tam dám. A z toho jeden věc tam dám spát. Takhle. Jo. A už dostáváme do Nexusu a jsme asi jde, co? Kámo, nás zničili, děláte si ze mě randu. Já nemám jídlo. Když mi někdo tady pomazne po hlavě.
to říkám, kámo. Tak nic, tak to bude z dnešního videa všechno. A čus.